Antičtí bohové sice lenošili v nebeském azuru a živili se nektarem a ambrozií, ale měli také určité povinnosti. Jako například museli trávit celá staletí na různých tympanonech, aby tak symbolizovali účel některé stavby. Vidíte třeba tady, tak to je Diana. To znamená, že se tu bude zřejmě lovit. A tady Ceres, tak to se tu bude asi dařit polním činnostem, včetně polního pichu. No a tady se odpočívá, ano, o odpočinek v blahobytu a klidu se postará bohyně Fortuna. Ovšem, co je tohle za bohyni, to tedy nevím. Thálie to není, aspoň zatím ne. Jo, to bude Telea. Ano, přátelé, Telea, bohyně televizních soutěží, takže i soutěžit se tu bude. Já vás zdravím, milí příznivci pokladu Anežky České. Zdravím vás ze zámku Kačina, který je také nazýván perlou českého empíru. Kláro, slezte. No Marku, tak snad mi aspoň pomůžete, ne? Ne. Já sochy z podstavců zásadně nesundávám. Konec konců jste bohyně, tak zkuste nějaký trik. Jo, vymyslíte stop trik. No, tak prosím. Kačinu vystavili na svém novodvorském panství Chodkové. Ano, konkrétně hrabě Jan Rudolf Chotek, samozřejmě podle návrhu architekta Šurichta. Jeho vnuk Jindřich brzy zanechal státní služby a plně se věnoval správě svých statků. Zatímco Jindřichův starší syn psal sám divadelní hry, jeho mladší syn Emerich spojil své osudy s rodem Thun Hohensteinů. Jak spojil? Tak dosti potupným způsobem, tedy sňatkem. A právě Emerichův vlastní synovec, Kvído Thun Hohenstein, je posledním šlechtickým majitelem Kačiny. A my se s ním za okamžik seznámíme, a to v nezávidění hodné situaci. Je pravda, po zámecké knihovně se pohybují podivní lidé a hrabou se v archivech. Dnešní sezení se nekoná. A nekoná se ani žádné další sezení a konec, mistře. Ale hrabě... Bankrot, krach, kaput, finito, jak jinak to chcete slyšet. Ale já si míjí ruce, já jsem mění nepromrhal, já ne. Zavedl jsem elektřinu a zmodernizoval vytápění. Ale pro boha, píšeme 30. léta 20. století. To je pravda, ale... Ne elektřina a topení, ale umění, mistře, umění. Položilo Kačinu divadla, koncerty, bály, radovánky, sečteno a podtrženo konkurs. Podívejte se na ty lidi kolem. Nějací čtenáři. Čtenáři, mistře? Ještě poznám Fenďáka. Koho? Exekutora, vážený mistře. Zkrátka, můj portrét zůstane nedokončen. Zbalte si svá fidlátka, já si zbalím svá. A pryč. Z téhle země se vždycky utíkalo. Ani ale... se tomu nedivím, já vím, co chcete říct. Kdyby se portrét dokončil, měl by větší cenu. Ale k čemu? Dostane etiketu hanby a půjde do dražby. Ale vy se nemusíte bát, vy si na své přijdete, pokladník vám vyplatí honorář v plné výši, s bohem, mistře. Bylo mi ctí a díky, hrabě. Tak, panstvo, kdo tomu tady velí, téhle misi? Když dovolíte, moje maličkost, já jsem Marek Eben, tohle je moje asistentka slečna Klára. A já jsem Kvído Thun Hohenstein z italské větve Castelfondo. Božská Itálie, mamma mia, už abych tam byl zpátky. No, pane státní úředníku, vyšlápl jste si na mne s celou kamarilou. A můžu vám říct, že jsou to odborníci na slovo vzatí? Jsou to specialisté na českou historii? Dovedu si představit. Přesto bychom vám je rádi trošku víc přiblížili. Kláro, můžete to vzít z kraje? Ano, z kraje. Vlasta Bártová je z Prahy. Pracuje jako zdravotní sestra. Mezi její záliby patří literatura faktu, divadlo a vážná hudba. Paní Vlasto, máme už představu, kolik tu je svazků? Naprosto přesnou. 36 tisíc svazků, z toho 400 rukopisů a 1200 hudebnin. Hudebniny, muzika, tím to začalo. Vladimír Pilař je z Gdyně, je důchodce a má zájem o vše krásné, od počasí až po ženy. Vladimíre, mapy nějaké našel jste? 800 map tištěných, včetně závěsných, a 40 map ručně kreslených. To jsou většinou moje práce. A to nepočítám antilopy, zebry, lvy, kly i několik diamantů. Zcestoval jsem pěkný kousek světa. A jak se tak na vás dívám, myslím, že si ještě zacestuji.
Veronika Plachá je stejně jako Vlasta zdravotní sestřičkou. Baví jí aerobik, luští křížovky a má ráda zvířata. Pochází z Dimokur. Z Dimokur? Vy jste si na mě pozval na celou republiku. Je tu někdo z Mukačeva? Veroniko, jak jsme tam s oborovým zastoupením? Je tu prakticky všechno. Encyklopedie, antická klasika, novodobá beletrie, libreta i divadelní hry. Divadlo! Dekorace, rekvizity, kostýmy, traktace. Tohle je výsledek. Petr Pilát přijel z Vlčnova. Pracuje v potravinářství, rád cestuje a fotografuje. A především je to... Především je to cifr špion. To jste vy, vážený pane, račte se připojit. Jen si kopněte do žebráka. Petře, co považujete schodkovské knihovny za nejcennější? Bezesporu 18. svazkový popis Egypta ze začátku 19. století. Mistrovské dílo. Pavel Kocábek je z Mělníka Sázavy. Studuje filozofickou fakultu, miluje sport, literaturu faktu, historii 20. století a víno. Pavle, co inkunábule a paleotypy máme? Ano, také tyto památky z nejstarší dob knihtisku jsou v této sbírce zastoupeny. Nešťastný knihtisk. Další řečiště, kterým otékalo chodkovské mění. Poslyšte, mohl bych se těch vašich specialistů na minulost také na něco zeptat? Ale jistě jsou vaši, pane Hrabě. Jsou vaši, ale nejprve si připraví tabulky a křídy. Jak jinak? Co by byl fenďák bez tabulky a křídy? Tak tedy knihtisk. Otázka zní, ve kterém století dal Jan Gutenberg světu ten ďáblův vynález? Já věřím, že v tom máte jasno. Pište hned. Nezdržujte se, pokud máte dopsáno. Prosím, ukažte nám své tabulky. My se na to podíváme. Tak, 15. století to samozřejmě je. V tom jste se nespletli. Přesně řečeno, bylo to někdy okolo poloviny 15. století, ale ptali jsme se na století, takže i 1490 spadá do řady těch správných odpovědí. No a vám tento prapředek dnešních masmédií otevřel cestu do dalšího kola. Jsme v rozlehlé zrcadlové jídelně, které dominuje tento druhorokokový příborník, nebo, jak by řekli Italové a naše babičky, kredenc. Mistře Pregéři, chopte se mísy s jablky, to je v této roční době velká vzácnost, a my budeme servírovat historický rychlotest. Máme pro vás připraveny dvě lahůdky, bude to první část rychlotestu a druhá část rychlotestu. Ovšem výjimečně, za každou správnou odpověď dostanete ještě jeden produkt místních sadařů, což neděláme vždycky. Pustíme se do toho. První kolo bude servírováno ve stylu à la chotek. Paní Vlasto, jak vysoko se dostal zakladatel Kačiny Jan Rudolf Chotek ve šlechtické hierarchii? Dosáhl titulu barona, hraběte anebo knížete? Dosáhl titulu hraběte. Ano, dosáhl titulu hraběte. Jeho otci sice nabídla císařovna za zásluhy knížecí titul, ale on odmítl. Tak dostal aspoň palác ve Vídni. Vladimíre, mladší syn zakladatele Ferdinand Mária se jako jeden z mála chodků věnoval duchovní kariéře. Vyvrcholila na postu kanovníka, biskupa anebo arcibiskupa. Stal se v roce 1834 arcibiskupem olomouckým. Stal se jim sice o dva roky dřív, 1832, ale jinak je to naprosto správná odpověď. 1836 pak zemřel. Tak a budeme pokračovat. Veroniko, dosáhl některý z chodků knížecího titulu? Ano. Myslíte, že ano? Ještě, že si to tak myslíte. No dosáhl ten zmíněný arcibiskup, o kterém jsme mluvili, protože ten měl právě ten knížecí titul automaticky. Tak a pokračujeme dále. Petře, Žofie, tedy dcera velkobřezenského Bohuslava Chotka, zemřela za nezvyklých okolností. Za jakých? Za
Zemřela při sarajevském atentátu. Ano, jako manželka následníka trůnu zemřela v Sarajevu. Už jsem vás brzdil, protože jsem viděl, že to víte. By si mohli zasoutěžit taky naši diváci u obrazovek. Pavle, na čí stranu se postavili Chodkové během stavovského povstání v letech 1618 až 1620? Na stranu Habsburků anebo povstalců? Na stranu proti Habsburskou. Ano, na stranu povstalců, je to tak. Postavili se proti Habsburkům a byl jim za to zkonfiskován celý majetek s výjimkou vyženěných Bělušic. Tak, polovinu rychlotestu máme za sebou. Teď budeme servírovat otázky a la empír. Paní Vlasto, empíru se říká císařský sloh. Který císař byl jeho iniciátorem? Napoleon I., Leopold II. Anebo František II.? Napoleon I. Ano, byl to Napoleon I. Bonaparte, známý Korzičan, který se roku 1804 prohlásil za císaře. Vladimíre, antické prvky ovlivnily i ženskou módu. Užití lehkých látek však v chladnějším klimatu způsobilo časté onemocnění vaječníků. Jak se této nemoci říkalo? Buď hedvábná, nebo bavlněná, anebo mušelínová nemoc? Já si typnu tu hedvábnou. A byla to ta mušelínová. Byla to ta mušelínová a ten mušelín byl tou nešťastnou látkou, která to právě způsobila. Jsem zvědav, jak se tomu bude říkat těm odhaleným pupíkům za 100 let po nás. Veroniko, když jsme u toho, který druh hodin dal světu empír? Buď sloupkové hodiny, nebo hodiny s vodotryskem, anebo chronometr? Sloupkové hodiny. Jistě. Sloupkové hodiny, jakási miniatura antické stavby to byla. Ale vzhledem k té fantazii klidně mohlo dojít i na ty s vodotryskem. Tak, Petře, k charakteristickým empírovým prvkům patří palmeta. A je to buď osově souměrný motiv palmových listů, nebo dekor v podobě řetězce mincí, anebo motiv cíle ve starověkých olympijských hrách. To bylo to za B, ten dekor. Ty mince, myslíte? Ty mince. A byly to ty listy. Představte si, byly to ty palmové listy. Ono to zní tak jako až nápadně snadno a ono jo. Tak, Pavle, v empíru se významně rozvíjela takzvaná funerální plastika. Jedná se buď o plastiku s lidovými prvky, nebo o plastiku zdobící základy budov, anebo o pohřební, tedy hřbitovní plastiku. To poslední. To poslední. Mm-hmm. Myslíte tu hřbitovní? Mm-hmm. Ano. Je to ta smutná, pro vás ovšem velmi veselá plastika hřbitovní. Ještě dodnes jsou empírové náhrobky k vidění. Tak. Tohle máme za sebou. Já myslím, že jak se dívám na počet jablek, docela zdárně. Teď se podíváme ještě na počet bodů. Naši soutěžící se směle mohou zakousnout do svých jablíček, však si to zasloužili. Vlasta má prozatím 3 stříbrné, Vladimír 2, Veronika 3, Petr 2 a Pavel 3 stříbrňáky. Vás mi na stará kolena, milý barone Puteány, seslalo samo nebe. S jakou lehkostí, ano, ano, s jakou chutí řídíte celé panství. Jste příliš laskav, pane hrabě. A pak říká se nechval dne před večerem. Ale no tak vždyť já už mám bezmála půlnoc. Je mi 75. Vy víte, milý barone, že jsem ve svém životě řídil lecjaké mašinerie, ale abych sám spravoval své 3 velkostatky. To... No, hrabě Jan Rudolf Chotek, který je už 20. rokem na Olympu vědy v čele Královské české společnosti nauk, se přece nebude denně handrkovat s písaři, kancelisty a šafáři. A stavba Kačiny se pohnula taky jenom díky vám. No kde by mě napadlo, že už letos v 23. roce 19. věku budeme tady, v hotovém, prosím. V hotovém je silný výraz, pane hrabě, chybí reliefní výzdoba, podlaha v salonu, divadlo, kaple v plenkách, správcová naslehnutí. Však už jsem připravil
seznam význačných mistrů, kteří věc dovedou ke zdárnému konci. Tady prosím. Bergler, Schrott, Prachner a jiní umělci. Všechno jsou to také mý přátelé. Uh-huh. A budou ti to význační umělci, smím-li se otázat, pane hrabě, tvořit z výhradně přátelských důvodů, nebo budou chtít za svou práci také... Nemluvme o tom, ve slušné společnosti se přece o penězích nehovoří. Uh-huh. Zajisté. Jsou-li je hovor o nich nadbytečný? Nejsou-li je zahambující? Jenže oni nejsou. Přesně jsou, ale vy je nemáte. Za to mám vás. A vy to zařídíte. Zařídím, pane hrabě. Připustili vaše hraběcí milost, že řezbář z Nových dvorů je také umělec. Že kameník z Třebešického hřbitova může nahradit italského mistra. A vídeňského malíře zase Vávra z Hlízova. Jehož kulisy jsou mimochodem pouhým okem od živé přírody k nerozeznání. No ale ano. Když to jinak nepůjde, ale takový Kanova nebo Machek. Ale dovoluji si připomenout, že bychom tu spolu takhle nestáli, kdyby se bylo nepodchytilo nadšení místního řemeslnictva, kdyby nebylo hrstky zedníků, kteří by jinak v této lhutě nepostavili ani altánek, ale především, kdyby nepřišla významná pomoc ze strany... Dobře, dosti o tom. Hrabě Chotek to od ředitele svého panství Karla Josefa Puteányho nechce slyšet, ale já bych to rád slyšel, a to od vás. Zajímalo by mě, kdo pak, že to tak významně a nezištně pomohl při stavbě tohoto zámku. Klára má možnosti. Jednalo se buď o divadelní ochotnický spolek z Nových dvorů, nebo o Čáslavské špitální bratrstvo, a nebo o Kutnohorskou vojenskou posádku. Tak Vlasto. O Kutnohorskou vojenskou posádku. Ano. O Kutnohorskou vojenskou posádku byla jste nejrychlejší a navíc i ta odpověď byla správná. Byli to opravdu vojáci, konec konců i my pamatujeme doby, kdy vojáci strávili více času na brigádách než na cvičáku. Dnes se od vás dozvím, jak se letos u nás urodilo. Podíváme se, jak se urodilo ve Francii. Tak brzy po snídani a už červené? Já jiné neuznávám. Povinností vína je být červené. Bílé zas nelze ošidit. Oh. Když se často říká, že v bílém je víc dobrého rozmaru, nežli pravých hroznů. Prozit. Tak jak je to s těmi vašimi evidenčními tabli? Je jich 12 a zachycují podstatu provozu velkostatku. A porozumějí tomu nižší úředníci? Zvládne to každý. Sestavil jsem česky psanou instruktážní příručku, aby i podomek, i děvečka. Aby dokonce i náš šafář. Na šafáře převedu péči o nářadí a zavedu systém úsporných opatření. Ale, milí, prostě úsporná opatření. Co pak se toho tématu dnes nezbavíme? Nevyužívají se řádně polnosti. Rustikály zasahují hluboko do Panského a nikdo už nezná původní stav. Chtělo by to... Richtáře, tak jako to bylo dřív. Aby z hospodáři čas od času obešel mezníky. Staří by si hranice pozemků osvěžili, mladí by se jim naučili. No a tohle je zajímavá věc. K povinnostem richtáře jako představitele samosprávy v obci patřilo také obnovování hranic pozemků v té obci. A k tomu, aby si tyto hranice zapamatovali i mladí výrostci, sloužila jistá procedura a mě by zajímalo, jaká. Ovšem, Klára má určitě nějaké lákavé možnosti. Já mám 3 možnosti. Tak buď se musel mladík naučit z paměti topografické údaje, ty byly psány ve verších, aby se lépe zapamatovali, nebo musel vlastní rukou zakreslit hranice pozemku do pozemkové knihy, anebo dostal výprask, aby si příště hranice zapamatoval. Tak co myslíte? Buď údaje ve verších, nebo graficky zakreslit sám, anebo výprask. Petře, tak co myslíte? Jo. Na mou duši byl to ten výprask. Od té doby se říká, že dostal takzvaně napamětnou. No. Škoda, že se to dneska už nepoužívá. Vidím, že vášeň Dianě na vám není cizí, mohu? Prosím. To spíš Bakchus. Bakchus mě připravuje zvolna na cestu do království Plutónova. Tady si zastřílit, jak náleží. Pěkná zbraně. Zdejší obora má bezmále 200 hektarů. Zvěří je hojnost a sama důvěřivě panáčku je vstříc. No. Já jsem nikdy nebyl zaníceným lovcem. Malířství, sochařství, hudba, věda, to byly terče mých vášní. Zajisté, pane hrabě, ale taková
náležitě uštvaná a přímo na komoru dobře mířenou ranou, skolená laň. O ne, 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 to jsem byl ještě malý chlapec, to mi bylo asi 10 let jednou v Opočně nahonu. Císař František Štěpán skolil 3216 kusů vysoké. Nezlobte se, to je výsledek středně velké bitvy s tím rozdílem, že jedna strana nemá zbraň ani zbroj. Ale tak to však nelze na věci nahlížet, dovolíte? Prosím. Ale i němá tvář musí mít přece svoji šanci. A nemá ji snad? Lesy jsou hluboké, louky široké. Jisté řešení se mi jevilo v honu parforzním, který zavedl hrabě Špork, ale ukázalo se, že... Co se ukázalo, uslyšíme později, ale mě by teď zajímalo, co to byl ten parforzní hon, který se k nám šířil v 17. století z Anglie a Francie. Vladimír byl teda nejrychlejší, tak Vladimíre. Ty parforzní hony jsem zavedl Schwanzenberg a znamenalo to, že se vlastně honila jenom jedna zvěř. A roku 1841 byla založena parforzní společnost v Pardubicích. Parforzní hon, jak správně říkáte, hon na jedno jediné zvíře, naprosto vyčerpávající odpověď. Krásně zdobená dvojka a pečlivě ošetřovaná. Chci říci, že když skupina naparáděných jezdců za zvuku fanfár a štěkotu psí smečky uštve nebohou srnu nebo strachy pološílenou polomrtvou lišku, nezlobte se, ale to mě nenaplňuje nějakou zvláštní hrdostí. Dnes bude vám nic jiného, než vzít si na lov na nabitou zbraň. A střílet jenom jako. Zmáčknete spoušť a nic. Kdo má na starosti vaše lovecké zbraně? No já nevím. Asi komorník. No tohle, hned si to s ním vyřídím. Urychleně musí dostat mou instruktážní příručku. No a náš hon na stříbrné mince dopadl takto. Vlasta, Vladimír a Petr získali po jednom stříbrném. No to víte, takový ředitel panství, ten si může chodit po salonech. Ale správce velkostatku, jako já, ten se nezastaví. Já vám řeknu, co jsem nastoupil u chodku, tak jsem v jednom kole. Já s ponocím uléhám, s dojíčkou vstávám a musím umět všecko. Běda, kdybych něco neuměl, to by mě každý ošulil. A musím umět podojit, otelit, zasít, sklidit, umlít, nakopat. Tak to vezmeme po pořádku. To je kousek, co? Chcete si zadojit? To je bejk, Cezar. Byl tak výkonný, že jsme si ho dali vycpat. A tohleto? To je to nešťastnejho. Tady je káť na píci. Když tam není píce, vejde se tam 6 děveček a 2 vidle. Náš pán má rád koně. A tohle, to je nějakej kůň. To je plemeník. Gradivo. Ten si s holkama užil. A víte, co nikdy neměl na sobě? Tohle. Pomout. A jsme u drůbeže. Je to nenáročné, ale piplačka. Naštěstí jsou dost samostatné. Vidíte? Tadyhle je posada. A tohle to je zajímavé. To je, prosím pěkně, ovoskop. Vezmete vejce, prosvítíte a vidíte, co tam je. Chcete znát svůj ovoskop? No jo, včely. Včely tolik nenadělají, ale za to občas dostanete pigáro. Tohleto, to je medomet. Vidíte? A tohle, to je, když chci někam poslat včely poštou. To je oplodňáček. Radši jsem to sem napsal. Smilování živé včely. Nicméně, naší hlavní činností je pěstování obilovin. Ovšem, to dá rozum, než se taková obilovina dostane k vám, musí projít mlýnici. A tady ji máme. Až bude jednou hodně vody, tak uvedu celé zařízení do chodu a povím vám k tomu veselou historku o vodníkovi. To určitě budete chtít slyšet ještě jednou. Ale jednu věc vám řeknu hned. Já sice mám pro tu svoji práci ty nejvyšší předpoklady, ale kdybych nebyl v jádru herec a muzikant, tak bych na tohle teplé místo u chodku mohl rovnou zapomenout.
Jakže, pane správce, vy a v salonu, dokonce v růžovém salonu uprostřed dámského křídla, cože nejste v terénu? Dejte pokoj, Kláro, a pojďme si aspoň užít tenhle prostor, protože nejenom zvenku, ale i zevnitř je Kačina nádhernou ukázkou císařského slohu. No ten nábytek tady opravdu empírový původ nezapře. Například... Ne, počkejte, Kláro, nechte vyniknout soutěžící, oni jsou tu od toho. Přátelé, to je otázka pro vás. A vidím, paní Vlasta už se hlásí. Já bych chtěl vidět aspoň dva charakteristické empírové prvky. Tak v první řadě... Kolik sázíte, ještě mě řekněte? Aha, jeden stříbrný. Dobře. Jsou to v prvé řadě ty zlacené zdobení, ukončení nožiček a podstavců většinou motivem zvířecích tlap. A pak jsou to třeba ty zlacené sfingy a dále jsou to ty strohé, svislé tvary. To je úplně přesné. Já bych ještě rád upozornil na krásná empírová kachlová kamna. To se jen tak nevidí. A Marku, všiml jste si té krásné květinové výzdoby? No to je vášeň paní hraběnky. Zahradnicí sotva stačí zásobovat. No a nechtělo by to tedy posilu? Tak vy jste absolventem zemědělského učiliště v Lipverdě. Milý je? Johan Moučka, milosti, obor o krásné rostlinstvo. Moučka. A na své mládí máte slušnou praxi. Vidím četná doporučení. Všeobecně se mnou byla spokojenost, milosti. Tak. Co květiny? Prosím. Ale umíte aranžovat květiny? Zajisté, milosti. Základem všeho je dobře založený kompost. Ano, naplnit oblou vázu náručí rostodivných květů, tak aby každý z nich získal v kompozici to své pravé místo. Kompost je nutno co týden přeházet vidlemi, aby dýchal. A co slavnostní kytice? Umíte vázat? Nebo vazby intimní? Co může být důvěrnějšího, než věnovat někomu blízkému květy? Listí a stařina se musí pálit, do kompostu nepatří. Je to samý pidižvík. Ano, nebo celé květinové mísy. Z nichž jako vodopád přetékají girlandy květin a dokreslují tu nádhernou atmosféru, ku příkladu při setkání s milovanou osobou. Jemný třpit sakury, těžká vůně orchidejí. A nebo hnůj, milostivá paní hraběnko. Ano, ano. Někdo by ho jen tak naházel ke stromům nebo na záhon. Kardinální chyba. Kejda ale... se musí pěkně šouvkem nalít do lejty a zavést na pařník. Hnůj nutno kompostovat, kompostovat, až se z něj bude kouřit. Ale pozor, i kytice lučních květin zapůsobí tak, že duši potěší. Chrpy, máky, kopretiny, šalvěje, všechno tak křehké, tak svěží, až... srdce poskočí. A po skončení hnilobného procesu, kdy skatol je pěkně vyzrálý a pozvolna se mění v humus. A jak se zaskví i ta droboučká jarní kvítka, ku příkladu v porcelánové miniatuře. Fialka, bledul, orsej, podběl, hvozdík, sedmi kráska. A kravské lejno, pomineme-li jeho účinky léčebné, jest jakožto hnojivo nepřekonatelným. Povšimněte si, jak se v blízkosti telitníku samo od sebe daří rostlinkám, jako je třeba... Mochna. Jitrocel. Ptačinec. Žabinec. Puškvorec. Oho, budeme si rozumět, milý Moučko. Pryč, smechy a lišejníky. Pryč. Kde vlhko, tam třeba vápnit a zase vápnit. A nebát se ani postřiků. Nebát. Ano. Nebát. Ničeho se nebát. Všecko. Všecičko spolu dokážeme. Jen... naleznuli dosti pochopení u jeho milosti pana hraběte. Ach, ano. Přijďte dnes odpoledne. Zkoušíme novou hru se zpěvy ke slavnostnímu otevření divadelního sálu. To bude hrabě ve svém živlu. To je ta chvíle nejvhodnější. Díky vaše milosti. Tak. Zatím se podívejte do zahrady. Ano. Častokrát tam zakuropění sama samotinka. Bloudím bosketem. A bosket, bosket, to je mi slovíčko kulaté. Ale co to je?
Klára má určitě nějaké možnosti. Já mám 3 možnosti. Bosket je buď seskupení stromů a keřů v zámecké zahradě, nebo je to jemný trávník, který sloužil k tomu, aby se po něm chodilo bez obuvy, a nebo je to zahradní stavba na způsob kolonády. Tak, kdo by se do toho pustil? Paní Vlasto, kolik sázíte? 1 stříbrný. A co myslíte? Že je to ta stavba. A ono je to seskupení. Seskupení stromů a keřů a zakuropění také paní hraběnky. Orkestr se zde vzepne do fortissima, kotle budou vřít, pozouny řvát, aby to kontrastovalo s následující intimní scénou. Rok 1851 se musí vrýt do historie divadla. Tak tedy, les, tma, Robin a Marion, za svitu luny, šafáři, do luny musí přijít vosková svíce, ne lojová, ať to nečadí. V roztoužení kráčejí stezkou. Zkuste si to, ano? Zpátky. Tak, tak. Marion co chvíli zlehka šepne milému pár slovíček. Robin ji co chvíli zlehka políbí. Drahý? Ano? Drahý, mě tady asi chybí text. Co mám šeptat? Ale drahá choti, vy šeptáte jen jako. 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 Co šeptáte, si každý domyslí. Myslíte, drahý? A Jakube, ty jenom markýruješ, tady nejsi na seníku. Tak dál. Náhle stanu a spojí se ve vášnivém objetí. Já jsem řekl markýrovat, Jakube, markýrovat to je jenom zkouška. Hluboké ticho. Náhle se za scénou ozve. Říkal jsem nerušit. A, to je ten mladík. Uchází se o místo zahradníka, drahý. O, to je jiná. Krátká přestávka, panstvo. Vstupte. Johan Moučka, obor okresné rostlinstvo. Vaše milosti, přicházím, aby... Ano, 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 vím, k věci. Jaký nástroj ovládáte? Kromě běžných ručních nástrojů jsem zaškolen i na brány, hrabici, jamkovač, kypřič, všerob, dále pak na nejnovější typ mechanického rozmetadla, které ve chvíli ano, dokáže... Ano, myslím hudební nástroj. Je mi líto, to jsme neprobírali. To bylo v oboru myslivost. Všelijaké foukačky, frkačky, řechtačky. Mluvíte o hudbě, příteli. Tak co ovládáte jinak? Udržuji anglický trávník, pečuji opařeniště, kypřím, hnojím, kydám. Kydáte? On kydá. Kydá. Malou divadelní roli byste snad zvládl, ne? Řekněte po mně. Přijel posel z Pelhřimova a přinesl spaní. Totiž psaní, spaní. Ne, chci říci psaní, paní. Ach, dědečku. S tímhle mám dělat dramatické umění. No tak dědeček je jasný, to je Jan Rudolf Chotek, zakladatel zámku. Ale mě by zajímalo, kdo je ten muž na tom druhém obraze s Prahou za záry. Kdo je to? Pavle, kolik sázíte? 3. 3, a co myslíte? Rudolf Chotek. Ne, Rudolf je ten zakladatel ne. Romské dílo, to je Kačiny, to je pech. Já vím, že jste to tak nemyslel. Ten muž na tom druhém obraze, to je... Ferdinand Maria Chotek, arcibiskup. No taky ne, ještě, že jste se nepřihlásil, to by byl pogrom na Stříbrné. Ne, to je Karel Chotek. To je Karel Chotek, nejvyšší purkrabí království českého. Taky mu říkali sadař nebo dlaždič, protože zakládal sady, ale taky stavěl silnice a nechával dláždit pražské ulice a zakládal kanalizaci. Kanály jsou v našem rovinatém kraji záležitostí zvláště efektivní. Jste zemědělec, milý Moučko. Jistě nasloucháte zvukům přírody. No. Třeba je dokážete i napodobit. To bych si netroufl.
Což takhle ptat s tebou? Umím řežulku. Co to je? Kukačka, drahý. A jiného ptáka neovládáte, moučko? Bohužel, milosti. No, školeného zahradníka sice potřebujeme, ale je tu další kritérium. Domácí orchestr a divadelní soubor. Kde bych bral aktéry? Ku příkladu, tady Jakub. Čeledin je to prostřední, ale docela obstojný herec a zpívá jako pánbůh. A šafář? Nah. Alespoň hraje na níněru. Ale co s vámi? Nevím, nevím. Zdá se... Už vím. Umím vytí vlka. Tak předveďte. Nebylo to špatné, co říkáte, choď. Ano, ano, ale co s tím? To se neužije. Konečně zahrada je v pořádku, lidé na to stačí. Obejdeme se zatím bez. Ještě umím hladového vlka. Pokračujeme, panstvo. Markírovat, řekl jsem, markírovat. Tak tedy. Noc, les, luna, hluboké ticho. Za chvíli za scénou se náhle ozve zabití vlka. Vlka, za ním. Ostatně zahrada je v hrozném stavu, chce to školenou ruku. A Libverda je dobré učiliště. Ve třetím sázkovém kole získala a zase ztratila jeden stříbrňák Vlasta. Za to Pavel, ten přišel o všechny tři stříbrné. A co mi tam? Pojďte dál, ať nám nevynesete spaní, tady je útulno. A já vidím, že nejenom, že je tu útulno, ale je tu také všechno hotovo na finále i časomíra. To jsem zvědav, Kláro, kolik na to máme dneska. No, nebudete tomu věřit, Marku, ale 2,5 minuty. Tak pojďme. Jste kultivovaný muž, hudebně vzdělaný, hezký? No, to je skoro moc otázek na jednu. Nemohla byste to abstrahovat na jednu? Jste muž a hudebně vzdělán? No pořád jsou to dvě otázky. Vyberte si jednu z nich. Mě teď něco napadlo. Já si tipnu. Vy si chcete tipnout ještě, než jsme začali? No to jsem tedy zvědav. Tak si tipněte. Možná, že to bude úplná blbost, ano. Jo? Ale... V těch souvislostech mě napadlo, jestli to není náhodou dramaturg tohoto pořadu, pan Aleš Ulm. Tak to ne. My tedy opravdu tak daleko do současnosti nesaháme, Aleše to určitě potěší, ale Aleš Ulm to teda není, tak musíme pokračovat bez vás, paní Vlasto. Vladimíre. Byla vaší dcerou Žofie Josefa Marie Chodková? Ne. Napsal jste dějiny národa českého v Čechách a v Moravě? Jste církevní hodnostář? Ne. Žil jste v 19. století? Ano. Vladimíre? Jste hráč na lesní loh? Ne, nejsem. Napsal jste česko-německý pětidílný slovník? Nenapsal. Jste šlechtického rodu? Ani to ne. Jste vědec? Vědec? Ne. Jo, já. Veroniko? No. Jste malíř? Malíř také nejsem. Psal jste divadelní hry? Divadelní hry jsem psal. Chcete si tipnout, jenom abych vás nepřeskočil? Pokud ještě ne? Ještě ne. Bude řada na Pavlovi? Takže ne? Pavle? Vladimíre, vy si chcete tipnout? Jo. Tak dobrá. Josef Kajetán Tyl. Ano.
To byla odvaha, rodák z Kutné Hory, není to tak daleko, takže určitá souvislost tady je. Zrovna se nám dosypal píseček. No tak Vladimíre, je to jasné, vy jste se stal vítězem finále i celého dnešního dílu. Já vám gratuluji, tady je zlatý. A mistr Pregeř vám ještě udělá paseku v knihovně, protože vám tam dodá celkem 18 svazků velkých dějin zemí Koruny české od nakladatelství Paseka. Hezky to užijte. Děkuji mnohokrát. Napoleonovo panování, se kterým je spojena největší doba empíru, trvalo 11 let. Také Kačina si prožila svoje Waterloo a také ona znovu povstala z prachu a popela. Přežila tedy všechno. Hitlerjugend, sovětskou armádu, tak snad přežije i nás. Doufejme. Tak zase příště, milí přátelé. Naschledanou.